Tak mě by se líbilo dneska si chvilku popovídat tady s Milánkem o tom, co bere dětem důvěru v dospělé. A Milánku, kdybys ty třeba vzal nějaké momenty, ano, tak co ty cítíš, že ti bere důvěru v dospělé, ať už jsou to trenéři nebo dospělí rodiče, kdokoliv? Co je bere důvěru? Tak třeba, když na ně křičí. A dobře, a když na tebe křičí, tak co to pro tebe znamená, jak bys to popsal? Tak je podle toho, jak na mě křičí. No, tak to, tak to. Když na mě křičí třeba jako situaci, že jsem, když jsem ohrožený, tak je to jako dobře. Tak mi to jako nebere důvěru. Takže, když jsme byli třeba spolu na vodě, teď si na to vybavuji jednu situaci, a jedna paní se tam topila, a ty si chtěl skočit za mnou do té vody, já si chtěl pomoct, tak jsem na tebe zakřičel, a zůstaneš na tom. Tak to nebere, že ti to bere. No. Jo, jo. Nebo když jsi si dělal, že byli na ryžích a sjel si mimo sjezdovku a se křičel se radí zpátky, tak to taky nebralo důvěru. To ti taky nebere důvěru. Tak. Ne. Jo, jo. A co by teda bralo důvěru? No, bralo mi důvěru, kdyby si na mě křičel třeba kvůli tomu, že jsem se nevyčistil zuby. Jo. A nebo by se byl z toho smutný, to ještě horší. Takže kdybych po tobě křičel, že si nevyčistíš zuby, to by ti bralo důvěru ve mně. A ty se jako zmiňoval, kdyby byl smutný. A co to v tobě dělá, když je tam vlastně rodič smutný? To je daleko horší. Ještě že když toho rodiče má dítě fakt rádo, a teď vidí, že on je smutný, tak o tom víš mu lhát, aby nebyl smutný. A to je věc, kterou jsem si díky tobě uvědomil asi před 2 rokama, když jsem se tě ptal, na kolik procent byl žeš. Já jsem se Milánka ptal, je to tak 2, možná 3 roky zpátky, na kolik procent byl že, a on mi říkal, tak 75% ti říkám pravdu. A pro mě to byl šok, byl jsem strašně rád, teda, kdyby to byla nekřek, ale byl to pro mě šok, protože jsem po něm nekřičel, nedával jsem mu žádné tresty. A to bylo právě to, co mi řekl. Víš, ty jsi někdy smutný, když ti něco řeknu. A to byla pro mě teda hrozná rána, že si rodič nemůže dovolit být ani smutný, aby to dítě mu důvěřovalo. Lépe řečeno smutný v situacích, kdy to dítě něco předpokládá, udělá nebo neudělá. No a pojď mladý mě zažil asi mnohokrát, jsem se rozbrečel u filmu a to známe asi často. Vždycky se mi směje, proč řvu, že proč se teda proč brečím. A tohle to je důležité vnímat, že abyste měli takového parťáka, s kterým si fakt můžete povídat a aby byla vzájemná radost, tak za prvé netrestat ty děti křikem za to, když dělají něco, co se vám nelíbí. Mimo teda věci, kdy je opravdu ohrožení života, jako někde na hodinu. Opravdu hrozí nějaké riziko. A zároveň, abyste nebyli smutní, když ty děti něco provedou. A ta nejhorší, ten smutek. A ten, no ale sám říkám, že to je nejhorší, v situaci, kdy to dítě má toho rodiče ještě rádo. takže tam už opravdu to těm dětem strašně ubližuje. Proto je tak důležité, aby si ten rodič udržel životní nadhled, dobrou náladu, pracoval sám se sebou, aby ty svoje špatné nálady a energie a emoce nepřenášel na tyhle krásné děti. Tak Milánku, já ti děkuju za tvoje postřehy. Já taky.